Takže pozvu děti z tanečního souboru, udělejte jim prostor na place, pozor. A holky a kluci, taneční soubor vám ukáže své představení. To byl styl vzorové Spider-Man, to bylo perfektní. Tam si byš proudný. Taky dobrý. Ty vodníci nám tu soutěží, sněhůrka. To se musel zajímat, to je vodní. Posuňte se kousek sem, tam vám jsou schody. A dělat se může ještě sem připravit. Do ještě nesoutěží, rodičové. Tak na druhou stranu už, tam musíte moct na hosto, ale židlu nemáte. 2, 4, 6.
6, 8, 10, 12, 14, 15. A ještě se tam sumeří na 16. Dejte rodičům, nebo to, a pojďte za mnou na druhou stranu. Tady, děcka, tady jak vás nezašvábnu potom. Uděláme tady řadu. Každé ale na to svýho, jo, rodiča. Dítě sem. Teď si rodiče dají ten balonek na klín. Tak. Ruky za záda. A děcka, vy přiběhnete a nesmíte taky použít ruky. Nasednete a komu ten balonek dřív praskne, vyhrál. A můžete se vrtět a dělat všechno, co chcete, ale ruky za zádama. Je to jasné? Vyzkoušíme to na někým, nebo všetci zaraz? Takže děcka, pozor. Přiběhnete, nasednete a rozsednete balony. Teď. Rozsedno. No, jde teď. Jo, už tam mám prostě. To jsou děti. No, jeden pořádný. A tam to bylo výborný. No, řekl bych, že ti těší mají výhodu trošku. Mají. Někteří skáčou a nic. A nic, že? A i pehruje. Tak, teď to sami uděláme, ale najděte si nějakého dospěláka, co by. Kdo vám ten balonek praskne? Se mnou. Tak stačí se jen. Jusko. Tak kolik vás tam máme? Jeden, dva, tři? Sedm. Tak to jsou zvědavé. Ale ruky se nesmíjí teď opravdu použít. Můžete. Nosit to, jak chcete. Dělat toho, co chcete, ale ruky nepoužívat. Takže nepodvádět. Budeme to hlídat. A pozor, jsou za to nachystané super odměny. Každé vyhraje si jeho kačínka do vany. Takže pozor, připravit. Jaký to bylo? Ohromný. No. Já jsem to nečekal. Jak si jsem si všiml, že jsme to nečekal? Takový zážitek. Pozor, a teďka jako dostanete kačenku do vany ještě. Nevím, jak se to na to podělíte, budete mi se skoudovali. Jo, tak každý dostane kačenku. Každý, jo. Ideální pro děvčata, ty pro kluky, nahradní nákupní košíky s nákupem. Tak, ale teď je to asi opravdu pro kluky. To je boxovací rukavice a i s malým pytlem boxovacím. Šášek. Ať má taky něco, necelé ten dělá prdlačky. Vylosuji zahrát, pořádně zahrát a dort vyhrává fialový los. Všechny ostatní můžete zahodit. Fialový los. Jednomístné číslo. 9. Kdo má fialovou devítku? Kdo má fialovou devítku? Emča.
Od Šepků, vyhrává nádherný, to uneseš to? S kým se o to podělíš? Prezdíkem, ani doma nedá tatovi ani mamě. Uneseš to? Tak, děkujeme všem, co si koupili losy, děkujeme hlavně všem sponzorům, díky kterým jsme to mohli dneska uspořádat, udělat tombolu, nachystat se, nachystat vám občerstvení. Dobře se bavte, do 5 hodin ještě bude diskoška a opět to nějakým způsobem ukončíme. Mějte se hezky a nashledanou za rok. Ahoj!